Máte pocit, že sa niektoré veci vlečú? Že odpovědi nedocházajú, schůzky sa presúvajú, alebo nejaký plán nevychází podľa vašich predstav? Tak vězte, že právě to může být ústřední téma tohoto týdňa a hlavně jeho závěru. Zdravím vás výkladem na týdeň od 22. do 28. júna. Konec júna nepreje ukvapeným rozhodnutiam, naopak. Ukazuje, že ne všecko musíme vyřešit hned. V práci a financiách může být výhodné něco ještě raz zkontrolovat. Opatrnosť bude na místě. Konec týdňa donese víc pohybu, cestovania, telefonátu a plánovania. Ale nechajte si prostor aj pro změny, protože právě na konci týdňa můžeme očekávat nějaké prekvapení, které změní náš pohled na věci. A jaký týdeň môžu mať barani, býci, blíženci, raci, levy a pany? Informácie o časoch najdete v popisku videa. Barani, tento týdeň môže dojít odpověď na otázku, kterou si pokládáte už dlhší dobu. A možná nebude taká, jak jste čekali. Bude mnohem lepší. Tento týdeň můžete urobiť důležitý krok na základě nějaké informácie, kterou dostanete. A co vám na tento týdeň povídali karty a runy? Vidím, že mnohí z vás váhají, jestli urobiť další krok. Možno někoho oslovit. Možno už dlouho čekáte na odpověď. Ale vidím aj obavy. Co keď mě odmítnú? Co keď to nevyjde? Ale karty, runy aj záhorácké orákulum radia, abyste tento krok urobili. Ne unáhleně, ale odvážně. Vidím tam runu Vunio, hned za runu Lagus. Takže ide k vám radosť, štěstí a úspěch. Baránci, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Býci, tento týdeň vám může ukázat, že pomoc dojde z místa, odkud byste ju vůbec nečekali. Někdo vám může tento týdeň doporučit správný směr alebo otevřít dvere, které jste sami neviděli. V práci se vyplatí naslouchat svoje intuícii. Ve vztahoch může dojít pocit větší istoty a podpory. A co vám na tento týdeň říkají karty a runy? Vidím, že mnohým z vás osud pošle presne to, o čem jste dlouho snívali. Ale vy budete presvědčení, že je v tom nějaký háček. Po náročnějším období se může objavit člověk, který bude působit až podezřivo normálně. Právě proto budete obezretní, protože jste možno byli zvyknutí na to, že keď je něco důležité, musí to být zložité. Ale tento výklad říká pravý opak. Býčci, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Blíženci, jeden telefonát alebo jedna správa vám může změnit plán celého týdňa. Už od konca apríla asi cítíte, že je okolo vás víc pohybu, informácií a komunikácie. Tempo sa zvyšuje aj tento týdeň. Niekto z vás dostane zajímavú ponuku, iný zajímavý nápad a další zistí, že řešení problému je jednoduchší, než si myslel. Len sa neponáhľajte s rozhodnutím. A co vám na tento týdeň povídali karty a runy? Ano, opravdu tu vidím takú ponuku. Na konci je eso krížové a pred ním štyrka kárová. Teda sa to bude týkať práce a financií. A bude to pro vás výhodné. Vidím aj ukončení něčeho, co vás hodně zklamalo. To říkajú aj runy. A též možno zažijete v blízkej budúcnosti nějaké prekvapení. To ukazuje žolík na spodku balíčka. Blíženci, prejem vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Raci, tento týdeň můžete dostat důkaz, že vaša trpezlivost nebyla marná. Něco, na co čekáte už dlouho, se začne obracať správným směrem. Či už jde o prácu, rodinu alebo vztahy, jde vám víc istoty a pokoja. Důležitou úlohu může zahrát nějaká správa alebo rozhovor. A co vám na tento týdeň povídali karty a runy? Vidím tu opakované symboly cesty a pohybu vpred. Mnoho z vás tento týdeň opravdu bude cestovat. Někdo vyrazí na výlet, někdo na návštěvu alebo na schůzku.
alebo na pracovnú cestu. Zajímavé je, že nepůjde ani tak o samotnou cestu, ale o to, co vám donese. Protože během rozhovoru, stretnutia alebo změny prostredia môžete pochopiť něco důležitého. To ukazuje hlavně runa Kenas, tá posledná runa. To je světlo a poznání. Hráčci, prejme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Levi, tento týdeň bude pro vás vhodný na stretnutia různého druhu. Možno spoznáte někoho velice zaujímavého. Môžete dostat aj pochvalu. Někdo vás někomu odporučí, co vám následně otevře nové dvere. Nebojte se ukázat, co umíte. A co vám na tento týdeň povídali karty a runy? Vidím tu, že po období, kdy jste museli být silný, výkonný a všecko zvládat sami, vám ide někdo vedľa koho můžete být sami sebou. Možná to začne obyčajným úsměvem, náhodným stretnutím, společnou cestou, ale něco se změní. Uvědomíte si, že vedľa některých ľudí je život jednoduchší, ľahší a prirozenejší. Někdy prostě nespoznáte správného člověka podľa motýlku v brúšku, ale podľa toho, že vedľa něho zmiznú všetky pochybnosti. Levíčci, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Pani, dobrá správa vám může dojít ve chvíli, kedy ju budete najmeň očekávat. Něco, čeho jste se obávali, dopadne o moc lepší, jak jste doufali. Tento týdeň preje různým prekvapeniam. A co vám na tento týdeň povedali karty a runy? Vidím tu pravdu. Mnohým z vás někdo konečně ukáže, na čem opravdu jste. Možno jste už dlhší dobu čítali mezi rádkama, premýšľali, analyzovali, hledali význam v každém geste a každej správě. A právě tento týdeň může donést odpověď, na kterou jste čekali. Hodně se vám uleví. Mnohí se rozhodnete pro novou cestu. A to, co bude ze začátku vypadat jak drobný posun, může být začátek něčeho krásného. Panenky, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia.